Vážení diváci, na vás svého, pardon, nového videa, tentokrát, nebo spíše opět, z hry Bones of Tales, emulátor Retro 2 Mi, odkaz na emulátor bude v popisku videa, já ještě kouknu, jestli natáčíme, jo, a jdeme na kapitolu 8. Ještě jsem přeskočil, ale... No jo, vím, co musíme tady. To je ještě. No, přivítne. Tak na to skočím, uvidíte proč. Tady furt něco užití u mě. Tady. Tak musíme počkat. Teď mi bude se tlačit rychleji. Tak. Jo, ne. To bylo rychle. Dost rychle. Co bude? Jo, potom jsem. To je to, když jsem sem. Vody. Vleská mu. Tady to jako včas upsnem. Nahoru. Upsem. A co je tady? Jo, zase tohle. No tak ale moc. Tak, jak si tenhle ten... Směnáč. A skoro to bylo. Nazar. Krtku. Tak. A je to. No. Takže bonusovou kapitolu 2 příště. Rozdím děkuji za sledování, dejte like, odběr a naschledanou příště.